Dobrý den, startuje už 9. díl pořadu Survivor Highlights. V něm se zaměříme na doznívající tóny odchodu vybuchlé báry, praní špinavého prádla a souboj v bahně, ze kterého si odměnu tentokrát odnesli hrdinové. Na konci minulého dílu se hrdinové rozloučili s vybuchlou bárou. Zem se ještě nepřestala klepat, no a tak se o jejím odchodu bavili i den po. Hele, mě ten její odchod přišel takový dětský. Víš, jako že ti se berou hračky a začneš se najednou jako kolem sebe kopat. Mimochodem traduje se, že Kateřina nad strategií Švanciho a spol valí oči dodnes. Mezitím v druhém kmeni rebelů ryl Kristián do dřeva záhadné nápisy. No a já vám teď nevím, jestli je zamilovaný spíš do sojky anebo do lajky. Může být lajka. Dobrou chutičku. Ty vole. Hrdinové si pochutnali na vytouženém čokoládovém dortu a u toho si přečetli poštu z domova. No a slzička tentokrát ukápla i těm největším drsňákům. Aby to rebelům nebylo líto, z dalšího souboje vyšli vítězně oni, což jim na večerní dražbě zajistilo hromady jídla. Gratuluju. Děkuji. Myslím, že budeš patřit k těm spokojenějším. Ale abych nebyla úplně nefér vůči hrdinům, i oni si vybojovali spoustu dobrot. Třeba takový Švanci si vyloženě pochutnal. Držím. Co to je? No typické já tady v té soutěži. Nevím, co to je. Je to vařený kravý mozek. A na závěr vám Martin posílá srdíčko. Na tu lepší stranu, Vido. Nemám ten provázek na těch.